Dobrý den, tak já jsem vám minule slíbila řešení náhradních schémat vedení velmi vysokého a zvlášť vysokého napětí. Tohleto je jedno z těch náhradních schémat, je samozřejmě to řešení pak zjednodušené, ale vidíte, že tak jako minule jsme si říkali, že to vedení nahradíme podélnou impedancí a příčnou admitancí, tak tady v tom schématu je na půlky dvě rozdělená ta příčná admitance. To schéma se pak jmenuje pí podle toho, že jsou tady vlastně dvě nožičky, dvě větve příčné a jedna podélná, tahle ta horní. Popíšeme si tedy parametry. Na začátku vedení je napětí U1 a podélnou impedanci tvoří odpor R, indukční reaktance XL, a příčnou admitanci tvoří vodivost a kapacitní susceptance, která je zde rozdělená na dvě poloviny. Takže tady je jedna polovina G, tady druhá, tady je jedna polovina BC, a tady opět je polovina BC. Na začátku je tedy napětí U1, jak jsem řekla, na konci vedení je napětí U2, na začátku proud I1, na konci proud I2. Touhletou příčnou větví teče proud, který jsem tady označila Y2, který se vlastně tady dělí na dva proudy. Jeden jde přes tu vodivost, druhý přes kapacitní susceptanci, lépe řečeno její polovinu. No a vidíte, že tady tou prostřední větví teče proud, který bychom získali jako součet těchto dvou proudů. Kirchhoffův zákon pro tady ten uzel. Na odporu R a indukční reaktanci vznikají v té podélné větvi úbytky napětí delta UR a delta UXL. No a teď tady máme tu první příčnou větev, která je obdobná té druhé, akorát jsou tady zase indexy 1, takže celkový proud, který tady teče Y1, dělí se na proud IG1 vodivostí a IBC1 kapacitní susceptancí. No a když pak sečteme proud IY1 a IZ, dostaneme proud na začátku vedení I1. Opět Kirchhoffův zákon pro tady tento uzel. Tak si to pojďte nakreslit. Fázorový diagram, vaše oblíbené. Takže začneme napětím U2 na konci. Protože to je orientační diagram, tak si můžu dovolit kreslit veličinu, kterou vlastně začínám v reálné ose. Ve skutečnosti to tak samozřejmě není, ale to nám nevadí. Pak jsem tady nakreslila proud I2 posunutý o úhel Φ2. Proč jsem ho nakreslila takhle dolů, můžete přemýšlet, protože to vedení za normálního provozního stavu má indukční charakter, takže se proud spožďuje za napětím. No a tohleto napětí U2, jak vidíte, je v téhle první příčné větvi, pardon, druhé na konci, druhé s indexem 2, takže jdu kreslit proudy. Proud IG2 je ve fázi s napětím U2, takže ho udělám rovnoběžný. A proud IBC2 předbíhá před napětím U2, protože to je kapacitní proud, má kapacitní charakter. Takže tady bude pravý úhel a předbíhá takže nahoru.
A když sečtu ty dva proudy, IG2 a IBC2, tak jako je to tady v tomhletom uzlu, tak dostanu proud I, tahle taky nemaže, tahle maže, I, Y2. No a říkali jsme si, že tady pro ten uzel platí I2 plus I, Y2 se rovná proudu IZ. Což je proud, který teče tou prostřední podélnou větví. Takže už jsme tady, v té podélné větvi. Tady máme úbytky napětí, které jsou způsobené tím, že to vedení má nějaký odpor a indukční reaktanci. Odpor vytváří tedy úbytek napětí na odporu a bude ve fázi s proudem IZ, který tam teče, takže nějak takto U delta UR a udělám tady takhle tři čárky, jakože je rovnoběžný s tím proudem IZ. No a pak je tady úbytek napětí na té indukční reaktanci, který předbíhá před proudem IZ. Když bych je sečetla, dostala bych celkový úbytek napětí na té prostřední podélné větvi. No a když se podíváme na smyčku, tak vlastně napětí U1 dostaneme jako součet napětí U2 a těchto dvou úbytků, takže vektorově sečteme a zde dostaneme napětí U1. Vektorový součet U2, delta UR a delta UXL. Já to sem ještě napíšu. U2 plus delta UR plus delta UXL. Vektorový součet. No a jsme zde a můžeme se vydat k té první příčné větvi a kreslit si proudy v ní. Takže proud IG1 bude ve fázi s napětím U1 a zase musím přičítat k proudům IG1 a udělám tady takhle čtyři, ať víme, s čím to je rovnoběžné. A proud IBC1 má kapacitní charakter, takže předbíhá o 90 stupňů, když sečteme, dostaneme proud I Y1. To je tenhle ten proud I Y1. No a z tohoto uzlu vidíme, že I1 je IZ plus I Y1. Takže vektorový součet opět, já to tady mažu patlám od ruky, vy si doma klidně vemte pravítko. Tady bude tedy proud I1. No a máme hotovo. Ještě si tu vyznačím fázový posun na začátku, který je zde, Φ1, tedy fázový posun mezi napětím U1 a proudem I1. Jenom ještě řeknu,
k tomu, co vlastně jsem udělala na začátku. Cosinus phi 2 obvykle máme vykompenzované vedení, takže by měl být 0,95. Pak vlastně ten úhel phi 2 vychází velmi malý, něco přes 18 stupňů a tady by se nám to špatně kreslilo, vůbec by to nebylo vidět, proto jsem to udělala takhle velké. Z toho fázoráku vidíte, že napětí na začátku je větší než napětí na konci, takže se to povedlo a je všechno v pořádku. No a příště koukneme na článek T.